Daba Land of the Waters, Land of Waterscar, měla by to být PS5 exkluzivka. Hodně to připomíná takový mixík Sekiro Souls vibe. Ale zároveň vlastně to vypadá až moc. Přeskočíme tyhle, dostaneme se rovnou na ten gameplay, který tady pak někde dále je. Kombat, posuneme se prostě, přes tohle jsem už nerozumím, bohužel, jakoby nedisponuju. Plynulou čínštinou, takže se přesunu k tomu, aby jsme tam něco jako viděli, protože je hezký mít nějakou prezentaci, kde se tady pánové snaží něco vysvětlit, ale nikdy nerozumíme. Jo, takže tam posunu k nějakému přímo gameplay tady. Ne, tak ne. No, tohle má hodně prostě sekiroidní. I sekiroidní. No, prostě heavy perry. Je to hodně závislý na perry, očividně ta hra. No, takže je to takový Sekiro, ale je to pomalejší. Čímž si to vlastně jako vyvíjí trošku jako pohled, že to je báda trošku jako Souls. Ale... Kde vlastně pod ním, jo, pod těma HPčkama je Stagger Bar. Přijde normální standardní... Ne Dead Blow. Jo. Ne Dead Blow ala Sekiro, ale prostě Stagger ala... Ale Dark Souls. Že tam si opravdu nejsem jistý, co to vlastně mixuje. Ani k tomu... Ačkej, tady mám nějakou... Zatím není žádný release date a info je, že by to mělo být teda pouze na PS5. Což by jako nebyl problém, ale... Ale uvidíme, co z toho vyleze. No tady... Pardon, jak jsem čumil na druhý monitor. Tak tady vlastně je ten stagger, jo. Kde teda dáš nějaký znatelný damage. Tom. Problém prostě u tohohle způsobu, kde to je taky jako extra podobný Sekiru, je to umět udělat jako dobře, to ovládání, aby bylo intuitivní, rychlý, aby to prostě dobře reagovalo, aby tam prostě ta reakční doba byla pro hráče příjemná a aby ti vytvářela ten pohled toho, že tam myšlenkově si připadá, že máš nějaký skill, že ti to prostě nějak jde od ruky, jo. A nějak ti to jako funguje, tohle je takový hodně jako, nevím, takový horizon to ve mně vyvolává. No, takže... Těžko to přirovnat k něčemu. Protože fakt je to takový tak velký mixík vlastně. Že si tam neumím... Neumím si udělat přesně obrázek, docela rychle mu spadnul ten Stagger, který už byl vybuildovaný nějak. Na to, že jsou tady tři zbraně, tak by mohli zkusit ukázat ještě jinou.
To nebylo na škodu. Dlouhý komba. Nemyslím si, že by jich jako bylo hodně, ale jednoduše jsou prostě dlouhý. No, tohleto kombo je jakoby z hráčského pohledu je dlouhý. Jeden, dva, tři, čtyři. No. I když vlastně není těžký, se si jako vypořádá, tak je dlouhý, je časově dlouhý. Jo, když to vezmu 25-46 a jde první útok, jo. Jo, to máš prostě 7 vteřin na jednu sérii útoků, ve kterých nemáš moc díru na to útočit, jo, což prostě hráčsky nemusí být zábavný. Jo, záleží samozřejmě na tom, jak mechanicky to bude postavený, jestli to bude házet třeba 10x za fight, tak to bude prostě hrozně prudit, protože tam budeš reálně prostě 70 vteřin, tam budeš tančit a budeš prostě jako dávat pery na útoky, které jsou celkem byl grafovaný docela dobře. Takže prostě dlouhý, extrémně dlouhý komba, prostě, který nejde o to, že jsou dlouhý, že tam nemáš jako díru nebo něco. Nebo opravdu čistě od, jo, to je jedna noha, jakoby jo. Takže mu to moc nevadí. Takže fáze jedna. Jo, ale spíš jde opravdu o ten čas, čistě o ten čas. To lepá pěkně. Mechanicky. To trošku jako Fire Giant, jinak, ale... Ten text je hodně Sekiro, ale to bude asi tím, že prostě je to čínština, Sekiro, japonština, že jo, prostě jsou to nějaký kliky, háky, který se ti ukážou na monitoru. No. Nevím, jestli je to zdravý, no. Takhle dlouhý komba. Čistě z toho faktoru hráčský zábavnosti zatím. A já se dám podívat na tu druhou fázi, jestli tam... Pán, co tam hraje videohry na prezentaci, jako dostane. Což je aspoň hezký, je sympatický to, že... To nemají jasně připravený, ale že tam je prostě člověk, který tam vypuje na tom bossovi. Na první fázi, že jo. To je zase... Říká něco o tom, že... Ty lidi... Kteří to dělají jako... Jsme na tom stejně jako u Diabla, že prostě... Často dělají hry lidi, kteří ji nehrajou. Tomu zase pomůžeme do druhé fáze, mě zajímá, jestli tam bude něco zajímavého. Boss 的技能也是不一样的。是的，每一个 Boss 它都会有丰富的技能池。对，因为有看到过其他很多的游戏 ，Boss 的技能啊、时机都是相对于比较固定的，第一个招式、第二个招式，你玩的多了、体验的多了，你大致就能够知道了。但是我看这三次的挑战，这个 Boss 的技能的顺序也是不一样的，每一次会出现新的技能。是的，而且。Je hezký to, že fakt ty útoky jsou dobře
animačně zvládnutý. Pak máš prostě opravdu reálně tušení to, co ten boss jako má v úmyslu podle toho, jak se hejbe. Že prostě skvělý. Že jakmile ti ho bude dávat, jakmile ti ho bude dávat ten feel toho, že ty si to učíš a snažíš se vnímat a učíš se ty patterny a učíš se animace těch útoků, tak jako v každé jiné hře budeš cítit to vlastní zlepšování, toho kam míříš tím vlastním skillem. Jakoby. Escape box. 这个跨下穿过去就很帅。很帅。哇。On skáče těch, on sice... 好像是六下, 是吗? Má to range. Šáky dobrý. 这里隐藏了一个小技巧，如果玩家跑得足够远，实际上是不会受到伤害的。好远一点，它的范围，所以 boss 的远。啊，但 hitbox 是把都是抓住的。都 like fungo hitbox 是把都是抓住的。但是我觉得，因为它一共有六下，前期找好节奏可以躲两下，像刚刚它就是在第三下的时候倒地了，再起身可能第四下的跳跃就有点跟不上了。对的。所以这就很吃亏。 要是我，我 还是选择躲在角落里面先避一避。 Já už teď jako umím ty útoky, který on dělá ten boss. 而且角落也没有火焰的伤害。 Což je prostě skvělý. 不错不错，真的完成的非常好。我们是三次机会，好像。 Nerozumím tý paní vůbec nic, ale teď si prostě porovnej mechaniky tohohle a toho soul frameu. To je nebe a dudy. To je fakt prostě nebe a dudy, jo, takže... Tady nic ze hry dalšího neuvidíme. Ale tohle prostě je to, jak má ta hra mechanicky vypadat. To je prostě dobře zvládnutý. Že uvidíme, co vyleze z Daba Land of the Water Scar. Release date nemáme, platformy PS5. Těžko říct, kdy. Jsem se k tomu snažil něco dohledat, moc toho popravdě není. Tohle je vlastně takový jako první představení, což bylo na China Joy 2023, což se vlastně odehrávalo na konci července. A to je tak jako to je jako jediný, co zatím je prostě o tom vyloženě ve finále známý. Jo, je nějaký základní story plot, kdy prostě jde tam o to, že jako nějaký to zasazení by mělo být v tom, že jsi jako nějaká humanoidní hliněná postavička, jo, nějaká panenka prostě, a máš vystupovat jako nějaký elementy aury, který prostě mají klíč k tvýmu přežití toho, jako že jsi jako humanoidní nějaká jako teda hliněná něco, jo, ale těžko prostě říct tam jako k tomu, jako fakt jako asi nejde nic moc vyjádřit. To, jestli to bude na PS5 only, to se zatím neví, PS5 je potvrzená a ty ostatní věci zatím nic. A samozřejmě uvidíme taky, jak to bude vypadat potom teoreticky s nějakýma jako právě ostatníma jak tomu říci, ostatníma platformama. Takže to je jakhle zajímavá hra, jo, mechanicky vypadala velice dobře, mě se to líbilo, když jsem na to koukal, takže za mě něco prostě, co by mohlo být celkem fajná.